300, horizont 80, brzda retarder zprava třikrát. Horizont 80, brzda retarder zprava třikrát. 40, levá 4. 400. Pravá 1, full. 600, horizont pro brzdi 40, retarder zprava třikrát. Horizont pro brzdi 40, retarder zprava třikrát. Pravá 2, delší konec utáhne. Váže levá 3, delší. 40, levá 3, 4. 200, levá 2. 150, pravá minus kat, možná bordel. 150, pravá 5 minus kat, možná bordel. Do levé 3 tyče, delší nahoru. Do pravé 3. Váže levá 2, konec přes. Pravá 1 přes, 300, pravá 3, 4. Pravá 3, 4, 400. Levá 3, cedule pro brzdi 40, levá 7, odboď, za gumy vytažená změna. Levá 7, za gumy vytažená změna. A bude 500, horizont dlouhý pravo, 120 a brzda retarder zprava třikrát. Horizont dlouhý vpravo, 120, brzda retarder zprava třikrát. Pravá 2, most, 300. Pravá 2, 3, 60, pravá 3, plus, 180, cíl. Pravá 3, plus, 180, cíl, levá 3, minus. Ha, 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 ha